Ahoj, budoucí prváku Univerzity Panevropské. Určitě už znáš veškeré informace ohledně tvého budoucího studia a stačí jen zasednout do lavic. Proč ale ten vysokoškolský život nezačít trošku jinak a neskočit do toho rovnou po hlavě? To nejdůležitější, co na vysoké škole získáš, jsou kontakty, takzvaný sociální kapitál. A s tím jsou samozřejmě spojené spoustu zážitků. A od toho jsme tu my, Party Student. Zjednodušeně řečeno jsme tu proto, abychom vám zprostředkovali ty okamžiky, kdy potkáte ty kontakty a zažijete spoustu zážitků. A to všechno ve velkém. A tou první akcí, kterou s námi zažiješ, je Seznamovák. Na Seznamováku je pro vás připraveno spoustu aktivit, díky kterým se lépe poznáte se svými spolužáky a navíc se u toho skvěle pobavíte. V programu je také místo pro sport. V kempu se nachází lanové centrum, šlapadla nebo také volejbalové hřiště, kde si v případě hezkého počasí zahrajeme menší turnaj. A nebyl by to pořádný vysokoškolský seznamovák bez večerního programu v podobě koncertu, beerpongu a party. A co o seznamováku říkají starší studenti a absolventi? Pokud chceš zažít vstup do vysoké školy, se všem všude, tak neváhej a přihlás se na seznamovák, protože to, co tam zažiješ jen jednou. Na seznamovák jeď, první školní den půjdete jako parta, nepůjdeš jako samotář a především si užiješ plno zábavy a prodloužíš si ještě prázdniny. Kdybych si mohl vrátit do těch let, udělal bych to znova, okamžitě, vůbec bych neváhal, bylo to skvělý rozhodnutí, potkal jsem úžasný lidi, ty vazby, které mám ze seznamováku, trvají dodnes a může to znít jako klišé, ale prostě určitě jeďte. Najdete si tam třeba svého nejlepšího kamaráda nebo nejlepší kamarádku. Instruktoři vám řeknou nějaký tipy a triky, rady, na co si dát ve škole pozor. Strávíte 4 dny v nádherné přírodě na Máchově jezeře a zažijete hlavně strašně moc randy. Proč je na seznamovák? Ježíši Kriste, na Mácháči. To jsme zažili ty úplně nejdivočejší věci. A proto jsem se rozhodl tady to pozvání natočit tady z Atria vysoké školy, protože to je to místo, kde vy se pak potkáte po tomhle úžasném seznamováku na Mácháči. Teď, když sem přijdete, tak se nebudete bát, že tady nikoho neznáte, ale budete tam mít tu úžasnou partu a hlavně ty nezapomenutelné zážitky. Kdybych si mohla znova vybrat, jestli jedna seznamovák, tak bych to určitě udělala, protože v prváku jsem se rozhodla jinak, nejela jsem, nemohla jsem jet. A teď toho opravdu lituju, protože jsem s Party Studentem potom jela na lyžák a na vodák. Obě akce byly skvělý, nedá se to popsat, jaká tam byla sranda, jaká tam byla atmosféra. Je to parta skvělých přátelských lidí a myslím si, že by o to neměl nikdo přijít. Jen díky našim instruktorům získají mnoho informací a tipů, jak to ve škole probíhá a nemusí se hned první den ve škole vlastně stresovat a bude to pro něj více příjemnější. Najdeš si tam přátelství, ať už s lidmi z tvého oboru, ať už s lidmi z oboru jiného, nebo taky mezi instruktory a pořadateli. Každý si tam prostě najde nějakou tu svoji partu a nikdy tam prostě nebudeš sám. Za mě to bylo nejlepší rozhodnutí, které jsem mohla na vejšce udělat. Poznala jsem tam spoustu nových lidí a plno z nich jsou mý přátelé doteďka. Užij si tam plno zábavy, vyzkoušíš nové aktivity, dozvíš se spoustu nových věcí. Já jsem nevěděl, co od seznamováku očekávat. Jsem trošku introvert, trvá mi zapojit se do kolektivu, ale věřte mi, že program, který pro vás Party Student připravil, to se přímo budete chtít zapojit.